Praze dnes není moc bytů k prodeji. Přesto jsme pro vás jeden našli. Nachází se v tomto domě. Pojďte se se mnou na něj podívat. Jedná se o 50-metrový 2+K ve čtvrtém patře, do kterého se dostanete výtahem nebo po schodišti. Přímo na patře je sklep a sušárna pro 6 bytů. Samotný byt má prostorný pokoj se vstupem na loďi, kuchyň, ze které vede vstup do ložnice, a předsíň, ze které vstoupíte do koupelny a na samostatnou toaletu. Byt prošel částečnou rekonstrukcí a je i hned obyvatelný. Můžete si jej ale přizpůsobit dnešním standardům a hlavně vašemu vkusu. Velkou výhodou je, že má po celé své délce zasklenou loďi s výhledem do vnitřního bloku a zeleně. Takže pokud chcete bydlet na klidném místě a přitom kousek od zastávky tramvaje a metra, ozvěte se mi. Ráda se s vámi uvidím na prohlídce. A nebo se mnou.